Čau lidi, dneska vás vítám u nového videa a dneska si zahrajeme Bloxful. Nechce se mi, ale musím. A dneska spíme tyhle ty všechny lidi, které mám. Tak asi začneme tímhle Ghostfulem. Protože už jsme začátku. Já se vám ale budu omlouvat za video, to jsem dneska vydal, ale prostě tam mi nešlo. Prostě já jsem volal a tam mi nešlo dát mikrofon, protože mi nefungoval mikrofon, takže jsem moc nemohl. Jdeme na další flotík, což je bariérky. Tak. Ten docela vypadá pěkně, ale není dobrý. Bye bye. Ukáž. Tak to tady nacházíme rychle. Dívejte, to zaba asi po fakt hodně, takže oni mě vlastně můžou hitovat. Já jsem takovej demantní. Žábevku, ten jsem nikdy neměl, když to prvé zkusíme. Rovnou idno, jako je mi to docela líto, ale prostě já už to stejně nebudu hrát. Ono si to buglo vás. Co? Tak to je docela blbej chvítek. Jo, tady mě nemůžu hitovat. Tady mě nemůžu hitovat, tenhle chvít je mega. Protože s tímhle mega dobře se fárám, já s tím to like, to musím taky dobře fármit. Zkusila jsem nafarmit něco. Ale dává hodně. Ale nic, já jenom udělám tohle. Tak. Tady. Jdeme na další fruit. Na který kliknu, budu mít zavřený, na který kliknu, tak musím sníst. Smoky, jo. OK, jako mi se moc nelíbí. Oni mě vlastně budou, nebo ne. Nebo jo? Ne. Je to docela blbý, já musím tady. Jo, může se i tady lítat, takže to je mega dobrý, ale ne, to se ne... Ten bych si... Tam musíme jít do jiného světa. Protože on bude hitovat, na to nebaví. Brain Fruity musíme nechat, protože... Tohle jsme další, no, takže to si nechat. A sníme ten nejhorší fruit, a což je Rocket Fruit. Jako je rostomilej, takže já si mě... Ale dobrý, stihl jsem to. Týpečku, já mám level 375, to nedělej. Okay, dobrý fruitík. Jdeme do secretu, protože tohle typek mě nechce. Because bohe, tak mám to dobrůčka. Už je vypl mikrofon, hustý, ne?
Jak borec jde. Jako je mi to hodně líto, ale to je o ničem prostě. Máme si rybí robuxy, ale to nevadí. Jsme bomb fruit. My to děláme v rychlovce, aby tohle video mělo jenom, aby nebylo tak dlouhý, tak to děláme rychle. Ani to neskoušíme. A dáme diamond fruit třeba, tak. A pak dáme challenge, na který tak musím si míst. Kámo, já jsem docela smutný. Ale už se to napravit nedá, No fakt špatný, kdo to si dělá, takže já už nevím, co nedělat. Ale něco jsem chtěl vyzkoušet, jsem takovej, kdyby, jsem takovej, já nechci dva, bude blbý. Akorát mě zajímá, jestli můžu chodit po vodě. Na dobré lidi, to je docela blbý. Na který kliknu musím snižovat, flames neplatí, jo, OK, lidi. Spike fruit. Co mám dělat? Kámo, halo? Halo? No, tomu to nedám, prostě. Jako napíšu my level level 5. Ok, dalo mi to error, já teď nevím, co mám dělat. Jestli nemůžu sníst tam svůj, tak je to GG. Ne, nemůžeme, takže v příštím videu si dojíme všecko. Jedu natočit novou epizodu z Brookhavenu, protože nevím, co mám dělat, takže jdu natočit novou epizodu z Brookhavenu. Vy se máte na co těšit. A dejte like a odběr a zatím čau. A dej odběr. Jo, a like. Čau.